Klobouky z Agarveny, rodinné tajemství od Markéty Práškové. 20. kapitola. Noční překvapení na chodbě. O 11:30 se tiše jako zloději vykradli z Adamova pokoje. Po špičkách se proplížili dlouhou chodbou ke schodišti. Připadám si jako Indiana Jones na poslední křížové výpravě, zašeptala Evka. Nemluv hlouposti, radši dávej pozor na cestu, poradil jí více než prakticky uvažující Adam. V tu chvíli i nedopatřením přišlápl rozvázanou tkaničku u boty a s velkým rachotem se rozplácel na schodech. Domem se rozlehla nezvykle hlasitá rána. Šílíš? Vyjekla Evka. Co to vyvádíš? Chceš všechny probudit? Adam se sbíral ze schodů a vyběhl za Evkou do poschodí. Zastavili se a napjatě poslouchali. Zdálo se, že celý dům spí. Nebo aspoň všichni, co v něm bydleli. Když udělali první krok k půdě, protěla ticho další rána. Tu naprosto jistě nezpůsobili oni. Jakoby se něco dělo v některém z pokojů na tomto podlaží. Možná tam něco spadlo. Nebo někdo zakopl. Srdce se jim oběma prudce rozbušilo. Co to bylo? Vylekal se Adam. Evka stáhla stuhlá jako čokoláda na buchtě a neměla se k žádné akci. Kulaté modré oči měla strnulé strachem. Adam kolem sebe roztočil kužel světla. Dveře na půdu byly ještě vysoko. Bez rozmyšlení chňapl Evku za ruku a nasoukal jí pod schody. Sám si přisedl vedle ní a zhasl obě baterky. Jedny z dveří, dosud utajených ve tmě, se pomalu otevřely. Evka se najednou dokonale probrala z prvotního leknutí a s okem přitisknutým ke škvírce v popraskaných schodech čekala, co se bude dít. Ze dveří vyšla osoba v modrém plášti s blištivým cvícnem v ruce a vykročila ke schodu. Pod nímž byli schouleni. Adam s Evkou se skoro neodvažovali dýchat. Adam houřil oči, aby zjistil, kdo se tady po nocích kromě nich dvou potuluje. Cítil, jak mu strach svírá všechny svaly. Nedokázal se ani pohnout. Konečně ji poznal. Teta Anna. Evka ohromně vydechla. Zřejmě došla ke stejnému zjištění. Je to ona, viď? Zašeptal co nejtišeji. Evka neodpověděla, jen dál třeštila oči. Je tady někdo? Pronesla nečekaně Anna. Její zvučný hlas nepříjemně prořízl noční ticho. Adamovi stuhla krev v žilách. Takový měl strach. Nedokázal si představit nic horšího, než že by se s touto osobou setkal právě teď a tady. Anna se přiblížila. Slábé světlo 5 svíček částečně olizovalo kameny na zdi a teta se pozorně rozhlížela kolem. Její tvář vypadala v tomto světle mrtvolně bledě a nehybně. Šedé až skoro bílé vlasy měla rozpuštěné a hladce učesané. Bílá noční košile a světle modrý plášť se dotýkaly země. Našlapovala tak jemně, až se zdálo, že se vznáší. Adam s Evkou ji tak nikdy neviděli. Vypadala jako víla, krásná a záhadná. Došla ke schodišti a na chvilku se zastavila. Možná cítila přítomnost jiných, nezvaných lidí. Potom lehce pohodila hlavou, prošla okolo nich a sestupovala dolů. Ještě dlouho potom, co její kroky úplně utichly, seděli Adam s Evkou schoulení pod dřevěnými schody ve druhém patře prastarého domu. Adamovi už byla zima, ale hýbat se dosud neodvažoval. Prozíravější Evka měla dlouhé džíny a ještě navíc svůj oblíbený šedý svetr. Evka sebou brzy začala neklidně šít a nakonec se spod schodů oba vykulili. Báli se vracet do svých pokojů, aby je teta Anna náhodou nepřistihla. Protáhli se a mlčky vystoupali na půdu. Za jími dveřmi se už cítili ve větším bezpečí. Za posledních několik nocí v tomto prostoru poměrně zdomácnili. Posadili se. Adam na červotočem prolezlého houpacího koně bez hlavy a Evka na starou máselnici. Strach z nich najednou spadl a oba se rozesmáli. Teda, to bylo ofous. Ulevil si Adam a rozhoupal koníka. Málem jsem z toho měla smrt, přiznala se Evka.
Co asi tak může teta dělat v noci ve druhém patře? Ty pokoje už se přece neobývají. To je fakt zvláštní, mračil se Adam. Možná, že má nějaké tajemství. Tajemství? Ona sama je jedno velké tajemství. Třeba je náměsíčná, napadlo Evku. No, to vymyslela fakt rozumnou věc, odbyly Suše. Náhodou vím o jedné paní, která každou noc procházela domem, někdy i zahradou a vůbec o tom nevěděla. Ty chytrá, určitě by si k tomu nerozsvítila 5 svíček a nemluvila s prázdnou chodbou. Evka pokrčila rameny. Četla jsem to nedávno v jedné knížce. Adam obrátil oči v sloup a zdvihl se z koně. Tobě už ty knížky fakt lezou na mozek. Kdyby ta ženská potom vypila sklenici vody a proměnila se v žábu, tak tomu taky uvěříš. Ach jo, mám to s tebou někdy dost těžký, povzdechla si dotčeně. Za to já, otočil se za ní rozcuchaný bratranec. To mám s tebou vždycky hrozně jednoduchý. Byla skoro půlnoc, když se z nočního vylekání úplně oklepali. Shodli se na tom, že dnes se za Vilim nepodívají. Ne, že by se jim nechtělo, ale byly obavy vyčerpaní a podráždění. Adam si vybavil svůj nepříjemný zážitek z Viliho stájí. Rozhodl se, že už toho dnes má opravdu dost. Další cestu do 19. století tedy o den odložili. Kouzelné klobouky ale vyndat nezapomněli. Po zralé úvaze se rozhodli vzít si je dolů. Nechtěli riskovat další ošemetnou noční procházku. Bylo to to jediné, co udělali, než se naposledy rozloučili se starou záhadnou půdou. 21. kapitola Hrad Siviš. Od brzkého rána Adam usilovně uvažoval. Nejprve sám, později i s Evkou, co mohla o půlnoci dělat teta Anna v neobývané části domu. Poprvé ji toho dne uviděl až u oběda. Seděl mlčky za stolem a pozorně si prohlížel polorozpadlé sekretáře ve snaze nepozorovat ji příliš okatě. Přesto z ní nespustil zrak. Chtěl vypátrat stopy čehokoliv podezřelého. Teta však seděla u stolu upjatě a strnule, uzavřena v mlčení. Zvolna nabírala hořkou polévku. Děda s Filipem jako obvykle probírali záležitosti týkající se nutných oprav v domě. Tentokrát přišel Filip s tím, že v koupelně v patře je rozbitý kohoutek, takže není možné pustit teplou vodu a že na levé straně domu spadla část okapu. Slyšeli jste v noci také tu hroznou ránu? Vstoupila náhle Anna do rušného hovoru. Oči všech přítomných k ní vzhlédly. Znělo to, jako by něco velkého spadlo ze schodů. Adam se přikrčil a začal se na židli nervózně vrtět. Anna na něj zaměřila mrazivý pohled, jako by snad tušila, co se mu honí hlavou. Evka se vytrvale dívala do svého poloprázdného talíře. Já jsem nic neslyšela, odpověděla babička. To byl asi ten okap. Napadlo dědu a dál se tím nemínil zabývat. Ten okap spadl již před 2 dny, upozornil Filip na jistou nesrovnalost. Anna mu pohledem poděkovala. Adam byl nervózní čím dál víc. Ani mu v té chvíli nepřišlo divné, že nabírá polévku vidličkou. Já vím, že máš, Andulko, špatné spaní, podotkl děda mírně, ale musíš si zvyknout, že se tady občas něco uvolní nebo rozbije. Zatím nemám představu, co zas kde spadlo dnes v noci, ale Filip to nepochybně brzy zjistí. Buď klidná, v tvém pokojíku je zatím všechno v pořádku. Teta Anna se zdála být ukonejšená bratrovými slovy velice málo, ale dál už o tom nemluvila. Adama a Evku si však dál nepokrytě prohlížela, takže se několikrát stalo, že se Adam s jejím pohledem setkal tváří v tvář. Vždycky rychle ucokl a sklopil oči jinam. Dneska je venku opravdu pěkně, podotkl děda a obrátil se na Adama a Evku. Nepojedeme někam na výlet? Jo, přikývila Evka horlivě. A kam? Napadlo mě, jestli se nechcete podívat na náš hrad. Tam jsem byla naposledy loni. Fakt? Já jsem ho ještě nikdy neviděl, podivil se Adam. Neměl ani ponětí o nějakém hradě. Opravdu ne, kroutil hlavou děda. Jestli chceš, můžeme tam dnes odpoledne zajet. A tak se Adam, Evka a samozřejmě i Zoro o pár chvil později nasoukali do auta a netrpělivě čekali na řidiče. Děda vyběhl za nimi s plnou pusou koláče. Oběd bez sladkého dezertu si neuměl představit. Svěží slunce se jí přes polootevřená okénka příjemně dotýkalo a lechtalo je na tvářích. Po obou stranách silnice ubíhal smrkový les. Asfaltová cesta se náhle prudce stáčela doleva. Děda z ní odbočil a po několika metrech zastavil. Dál musíme pěšky.
oznámil a vyklouzl ze dveří. Dnes už je to kolem hradu dost zarostlé, vysvětloval skoro omluvně a vedl je lesem do mírného kopce. Než jsem se narodil, bývala tu mítinka. Pak však všude kolem zasázeli mladé stromky. Adam začínal mezi stromy rozeznávat obrysy kamenné stavby. S hradem to už dnes mělo jen málo společného. Byla to naprosto typická zřícenina. Vidíte, chátrá čím dál víc. Už tu zbývá jen pár zdí a základy věží. Ani já jsem hrad nezažil v zachovalejší podobě. Údajně byl kdysi Siviš krásný a jeho majitelé nesmírně bohatí. To už je však velice, velice dávno. Rád bych vám o něm pověděl víc, však bohužel se o jeho historii nedochovaly žádné zprávy. Adam procházel zamyšleně mezi zdmi. I když z hradu zbývaly jen trosky, zachoval si jistou majestátnost. Kolik tajemství asi skrývají, prolétlo mu hlavou. Pak ho napadlo, že má vlastně možnost cestovat v čase a může zjistit, kdo tu kdysi žil. Teprve teď si uvědomil, jak moc jsou jejich 2 staré klobouky cenné. Může se prostě podívat, kam ho napadne. Můj děda byl přesvědčený, že je někde na tomhle místě ukrytý poklad. Vytrhlo ho ze zamyšlení dědeček. Prohledal to tady skrz naskrz, ale nikdy nenašel ani penízek, ani nic podobného. Adam si vzpomněl na Viliho a jeho slib otci, že vypátrá vraha jeho bratra. V téhle chvíli mu ho přišlo opravdu líto. A ty jsi ho také hledal? Zeptala se Evka. Samozřejmě, že jsme to tu jako děti prolézali, ale já jsem té historce o pokladu nikdy doopravdy neuvěřil. Můj dědeček tomu hledání ovšem zasvětil celý život. A bohužel marně. Adam s Evkou se na sebe podívali. Viliho příběh se jim zdál velice smutný. Možná to bylo i proto, že se teď ocitli přímo uprostřed něj. Zpátky jeli mlčky. Každý se zabýval vlastními myšlenkami. Adam přemýšlel o Vilim a o pokladu. Věděl dobře, že mu nešlo o majetek, ale opravdu o spravedlnost. Zoro mu náhle olízl tvář a vyrušil ho z úvah. Byli už doma. Před večeří ještě znovu prodebatovali s Evkou Viliho starosti. Domluvili se, že za ním vyrazí dnes o půlnoci z Adamova pokoje. Cítili se lépe, když celý dům spal. Zítra jsme všichni pozvaní k panu Havránkovi na oběd, zmínila se při večeři babička. K tomu člověku, který tu byl včera? Ano, právě k tomu. Má dům tady nedaleko, odpověděla a pohlédla na dědu. Přestože měl hlavu skloněnou, bylo vidět, že se mračí. Teta Anna na sobě nedávala jako vždy nic znát. Adam si jí moc nevšímal, měl jiné starosti. Taky už mu nepřišla tak hrozná, jako když ji viděl poprvé. Právě jí vděčí přeci za to, že objevili kouzelné klobouky a spřátelili se s Vilim. Kdyby jí Adam hned první noc neslyšel říkat, že na půdě je nějaké tajemství, těžko by se tam s Evkou vypravili a proseděli tam únavné 4 noci. Dědo, ty nemáš pana Havránka moc rád, že? Zeptala se znovu Evka. To máš pravdu, Evičko, nemám. Byli jsme s panem Havránkem dřív docela dobří známí a často jsme se navštěvovali, ale on si nedávno usmyslel, že nás odsud vystěhuje, prý do něčeho menšího a pohodlnějšího. Pravda je taková, že by chtěl získat náš dům. Chtěl by ho opravit a přebudovat na hotel nebo nějaké rekreační středisko. A my mu v jeho plánech překážíme. Na dědovi bylo znát velké podráždění. Vašku, nech toho, okřikla ho rozlobeně babička a oči jí hněvivě zaplály. Pan Havránek nám chce pouze pomoct. Já mám dům také ráda. To ale nic nemění na tom, že nám dřív nebo později spadne na hlavu. Bude jedině dobře, když ho někdo zrekonstruuje, aspoň bude stát déle. Tento dům už přežil mnoho generací a tak nevím, proč by měl spadnout zrovna nám, Maru, opáčil dědeček. Nikdo z našich dětí tady nezůstal a nám už také nezbývá mnoho let, do konce života. Chtěl bych tu prostě v klidu dožít, skončil děda a nebylo již vhodné se k tomu tématu vyjadřovat.